Staré židovské přísloví říká: ulož 1/3 peněz do zlata, 1/3 do nemovitosti a 1/3 si nech v hotovosti. V dnešní době ale není snadné mít tolik volných finančních prostředků, abychom si mohli dovolit takto bezpečné rozprostření rizik. Někde ale začít můžete, pokud budete čekat, že se vám peníze v bance na běžném účtu rozmnoží, spláčete nad výdělkem. Co kdybyste si mohli koupit dům jako investici? Občas byste museli zaplatit nějakou opravu, ale každý měsíc by vám chodil nájem. Navíc, až vyrostou děti, mohou v něm bydlet. A když bude rodina v nouzi, můžete ho prodat. No dobře, ale co když nechcete koupit celý dům? Třeba na něj nemáte dost peněz, nebo nechcete mít starosti s nájemníky a údržbou. Přesně takovou situaci jsme si představovali, když jsme vytvářeli Fond Realita. Nemusíte si koupit celý dům, stačí, když si z něj koupíte podíl. My zařídíme, aby v něm žili spokojení nájemníci, kteří budou pravidelně platit nájem. Za vaši část domu vám pak budeme posílat odpovídající část nájmu. Pro začátek vám bude stačit pouhá 500 a můžete začít. Investujte do koupy domu a vydělávejte na nájemném.